nenapravitelné výtly o titul mistra světa. Vohodu míčem, vohodu kladivem na 10 metrů, které se co to je, novináři, hej, 10 metrů dlouhá řičíka právě vyskočila do velkého hřbetu jezer. Tady na to, že nějak mám jeho distačkou čepku, píče z toho chcípal. No nechuj, hej. Ho zvednem, bo on, hej. Já mám pro vás jeden zkaz. Ticho. Tam se narval. Hovado, čo? Tohle můžete zažít jenom ze sucha. Těžký kopanec do prvé levé části mých hýždí a kopanec do mé hlavy mě připravuje o můj sluch, vid a slech. Můj čich, můj hmat, mé boty mě bolí. Mé hlava mě bolí. Když se boty když se boj... David, zvedej se už, kamo, chápej. Nemůžeš takhle, že... David. Hej, řekni nám něco o slovenském zápase do píči. Nemůžu. Zvednem tě? Co myslíš, jdem dál? Tak ho po zemi. No Hej, ne. Je blbě? Chceš se vyblít? Je mrtvá, ne? Bože, dobře. To jsem já. Víš? Mě zajímá, jestli z tohle budeš zítra pamatovat. Je mrtvá, vole. Hej, je mrtvá. Kamo, tohle by se měli dát na rozlobené muže. Kamo? Čekej, ještě chvilku, já ti za chvilku pomůžu. Nešlo. Dobré. Hej, to je Mara. Kamo, ale... Takovéhle stav jenom staví. Tady aspoň může dělat bordel. Kamo, ale to byla pecka. Ne. Počkáme tady s ním, nehoněste tak moc na piču. Hej jo. Mrtvá. Chápeš, tady může dělat bordel. Mara. Mrtvá do píči. Ale čo, můžeš z toho chuj, jdeme a zvednout. Jo, počkej ještě. Ne, dobré, pojď, hej starý. Pojď David, pojď. Tady já musíme ho vést, protože já jsem taky spadnul. Nešlo. Starý, tak tohle je špatné. Co udělal? Tyhle věci se s ním dělí na rozlučák. Co je? Musíme ho tak hodinu ještě někde podržet. A co mu je? On brečí. Jak to? To jsi něco viděl? Já nevím, hej. Kamo, ale já